tom okamžiku, kdy narazil loktem na sloup, si bolest neuvědomil. Ale jakmile se mu podařilo skočit na schůdek tramvaje, s pronikavou jistotou náhle věděl, že se mu něco stalo. Prsty mu schromly a bolest projela od lokte k rameni i do dlaně. Trvala. Věděl, že musí vystoupit ještě o schůdek výš a něčeho se přidržet. Zbledl a chtělo se mu zvracet. Vystoupil s námahou nahoru. Musel předstírat, že se mu nic nestalo. Všichni se na něj dívali a bez pochyby předtím sledovali jeho běh za rozjíždějící se tramvají. Na plošině do někoho vrazil. Byla to dívka. Řekl, nezlobte se, já... Starostlivě se mu podívala do obličeje. Všimla si, jak narazil na sloup a jak zatnul zuby, když skočil na schůdek. Vytušila, že se teď stydí a přemáhá bolest. Ačkoliv to nebyla její věc, řekla, udělal jste si něco? Opřel se o dveře a ohmatával loket. Zaslechl její otázku. Musel zvednout oči a odpovědět. Ne, snad ne. A potom, když spatřil, jak úzkostlivě se na něj dívá, dodal, ale bolí to dost. Ustoupila o krůček dozadu, aby mu udělala místo. Měla v té chvíli pocit, že kromě ní není v tramvaji jediný člověk, který by mu mohl nějak pomoci. Nejistě řekla, jste bledý. Byl by raději, kdyby si jej nevšímala. Ale v té chvíli ji nemohl nic říci. Křivil obličej bolestí a nevěděl, co udělá, jestliže přece jenom bude zvracet. Odvrátil od ní hlavu a řekl, je mi skoro špatně. V té chvíli se někdo prodíral ke dveřím a nešetrně do něj strčil. Dívka jej zachytila a chvíli jej držela za rukáv. Potom však zčervenala a rychle spustila ruku. Marně hledala slova. Upadla do rozpaku a v obavě, aby si nevykládal její chování jinak, chvatně řekla, to se mi stává také, když si něco udělám. Uvidíte, to hned přejde, za chvíli. Myslel si, že to nepřejde, ale přikývl. Dalo to hodně práce přemáhat bolest a ještě odpovídat té dívce. Ruka byla jako dřevěná. Přejde, já vím. Uhodil jsem se do brňavky, pořádně. Potěšilo ji, že na ní mluví. Usoudila, že pro něj teď něco znamená a přátelsky řekla, zkuste tou rukou zahýbat. Dostal na ně zlost. Nestal o to, aby se do toho pletla. Nikdy neměl rád, když se někdo pletl do jeho bolestí. Řekl, to nejde. Opět zrozpačitěla. Všimla si, že je podrážděný a napadlo ji, že mu je asi protivná. Bolelo to čím dál víc. Přesto se na ně podíval a i přes závoj bolesti shledal, že je velice hezká. Teprve teď si to uvědomil. Křivě se usmál. Chytla ho za zdravou ruku. Pojďte, vystupte, jste strašně bledý. Poslechl. Na chodníku se opřel o zeď a opatrně pohnul loktem. Trochu to šlo. Dívka řekla, tak co? Neodpověděl. Myslel, že jí musí stačit, když vidí, že se ruka hýbe. Napadlo ji, že se asi na něj zlobí a marně hledala důvod. Hned mu však odpustila. Zřejmě ho to moc bolelo. Mírně se tedy zeptala, ještě vám je špatně? Odpověděl nerad. No, ještě trochu, ale už to není tak zlé. Ujelo vám to kvůli mně. To nevadí, řekla. Mám čas? Měla radost, že si na tu věc vzpomněl. A řekla si, že se s takovým chlapcem ještě nesetkala. Uvědomil si, že by na ně měl být vlídnější, ale loket pořád ještě bolel. Přece však řekl jste hodná. Usmála se, to nic není. V té chvíli měli k sobě nesmírně blízko. Jako by se znali od dětství. Šli pomalu ulicí a on opatrně pohyboval rukou sem a tam. Dívka kráčela tiše vedle něj a upřeně pozorovala jeho obličej.
Uvažovala, co by pro něj ještě mohla udělat, a připadala si nešikovná. Ten její upřený pohled mu byl nepříjemný. Když ho někdy bolel zub, dělával přitom grimasy a hlasitě nadával. Věděl, že se tak poněkud dá zmírnit bolest. Teď však to dělat nemohl, protože tu byla ta dívka. Mlčeli. Držel se za loket, přestíral, že mu je lépe, když nemusí hovořit, a ona to soucitně respektovala. Potom si vzpomněl na cigarety. Byly v levé kapse a nemohl pro ně pravou rukou dosáhnout. Dívka řekla, co hledáte? Cigarety. Nesměle se zeptala, já vám je vyndám, chcete? Překvapeně se na ně podíval a přikývl. Sáhla mu do kapsy baloňáku a vytáhla pouzdro. Podívali se na sebe a oba se usmáli. Věděl v té chvíli, že by je mohl vzít za ruku a že by se nebránila. Myslela na to také. Upadl do rozpaků. Dívka se potom vrátila k té ruce. Ještě vás to tolik bolí? Chtěl říct, že už méně, ale bál se, že by mu pak mohla odejít. Sáhl se tedy na loket. Bolí dost. Nevěděla, co má říci. Podívala se zkoumavě na něj. Ale bledy už nejste. To je dobře, ne? Poprvé si uvědomil, že se před ní choval velice nemužsky. Vybavoval si okamžiky od naskočení do tramvaje až do této chvíle. Bylo mu náhle trapně. Říkal si, že ta rána nebyla tak veliká, že nemusel být před tou dívkou tak zbabělý. Dokonce jí řekl, vzpomněl si, že se uhodil do brňavky. Takové slovo. Určitě si toho všimla. Dostal na sebe zlost. Řekl, já vím, že si o mě myslíte, že jsem strašná padavka. Překvapeně vzhlédla a trpce si uvědomila, že se teď asi bude pořád omlouvat. Byla zklamaná. Proč? No, protože si mi udělalo špatně od takové hlouposti. Zauvažoval, jestli má vůbec cenu napravovat nějak to své nemožné chování. Pokusil se tedy mluvit o té věci pohrdavě. Poslouchala ho se sklopenou hlavou. A cítila, že s jeho slovy do ní vstupuje lítost. Připadala si pokořená. Podrážděně řekla, ale to není pravda, muselo to bolet. Každému by se udělalo špatně. Pomyslel si, že jej chce utěšovat. A zvedla se v něm zlost. Neutěšujte mě, řekl. Já vím, že jsem vypadal jako baba, je mi trapně, když si na to vzpomenu. Potom mírněji dodal, proč jste se mnou vlastně vystoupila? V jeho hlase zazněla konvenční vděčnost. Otevřela široce oči a udiveně se na něj podívala. Potom se zamračila a řekla cizím hlasem. Nevím. Viděla jsem, jak jste narazil na ten sloup a potom v elektrice, jak jste se držel za loket a zatínal zuby. Vypadal jste v té chvíli jako chlapeček. Lekla se toho, co řekla a okamžitě zmlkla. Zarazil se. Teď mi to dala. Myslel si a výsměšně řekl. Chlapeček. Poplašeně se na něj podívala, ale neodpověděla. Prohlížel si ji, jako by ji teprve teď viděl poprvé. Líbila se mu stále víc. Přejel si jazykem rty a rozhodně řekl. Víte co? Už o tom nebudeme mluvit. Nevěděl, jak dál. Po tom, co se stalo, nešlo hovořit o něčem jiném. Řekl co nejveseleji. Co jste dělala v Hloubětině? Ještě jsem vás tady neviděl. Dívala se do země. Bylo jí náhle smutno, jako když dočte knihu, která se jí líbila. Chtěla to říci, ale neměla už odvahu. Zeptala se tedy, ještě vás bolí ten loket? Mávl pohrdavě rukou. To nic není. Už se staly horší věci. Sevřela rty. Chlapec se ještě několikrát pokusil o něco veselého a potom řekl, na co myslíte? Na nic. Thank you.
Urazil se. Vždyť mu vlastně na ní nezáleží. Říkal jí snad, aby se o něj starala. Řekla, už vás to tedy nebolí? Ani trochu, jdete daleko? Na Vinohrady, půjdu s vámi. Rychle řekla, ne, pojedu sama, pospíchám. Vykoktal, říkala jste, že máte čas? Neodpověděla. Když došli na stanici, zastavili se a dívka natáhla ruku. Tak nashledanou. Nashledanou. V tramvaji se otočila za ním a viděla, že loudavě odchází. Sevřeli smutek. Nedalo se však už nic dělat. Jeho to také napadlo. Nedalo se vůbec nic dělat. Některé chvíle se prostě nevracejí.